mělo jet. No, to je super. To je úplně nádherný. Že? Skvělý. Zatím jako ještě nikdo nic nenapsal. Ještě nikdo nic, ale už je tam live. Ostrava more. Je, on má ten. Jo, už to jede, už to jede, no, už to čau. Jede. Nazdar, Williame. Zapínej už to TF-ko, prosím tě. Kujar, jdou ti tam vidět FPS-ka. Jo, aha, já jsem si zapomněl vypnout totiž ten. Fraps. Nechtěl bych. Tak jo, takže... Jupi, jde to, konečně sobotní livestream, Kujar, budeme moc hrát s tebou. Letal zom 24-7, tým, já nechci tu fort, ale Tak už si někam... Vogue 7 TF 2... Dva. Tak asi sem půjdu, nebo úplně prázdný server, ale to je trading. Takže... Takže cheaty, no! Tak jdu sem. Takže cheaty, přesně. Tak, já už se připojil na Kojara, mám štěstí. Nikdo mi to nezabere, nejvíce bodů. 98 jako soldier. Dobrý. Já nevím, kde mám sebrat IP. Normálně... No, teď už ho nesebereš nikde, no. No. Tak to je smůla. Tak ti to řeknu. Já se když tak zkusím nějak dostat do historie a podívat se. Proč mi tady zase skočil ten? Tak, už neskáče nic. Kdyby tam bylo VIPčko, ne? Kdo je tady se mnou? Je tady se mnou Posnipe a je tady se mnou William. Birkin, CZ. Yes. Ty vole. Jde mi zapnout s tím, ty vole, proč? Nechtěl bych. Tým je svině. A víš co, možná, že ho máš spuštěný v procesech, tak se podívej do procesu, tam si ho ukončí a pak ho zkus spustit znovu. Tak jo, šéfe. To se na Windows 8 nestane. Steam.exe, ukonč proces. Počkat, Kujar už tam je? Kujar, jak to, že si ti to ještě nenačetlo? Protože streamuju, že jo, třeba. Ah, chytrý, to by mě nenapadlo. Kujare, bude někdy ještě Dungeon Defenders. Pokud myslíte náš let's play s týpkem, tak těžko říct, protože týpek je na intru a natáčet bude moc jenom o víkendech, tak nevím, jestli se najde čas, aby natočil se mnou i Dungeon Defenders. Nechtěl bych. Nemám pomalej komp. Náhodou můj komp jsem zjistil, že je až příliš rychlej, když jsem mohl streamovat ten Dead Island na plný detaily a úplně v pohodě. Máš říct nějaký hlod, Kujar. Nějaký hlod, tak to těch bude dost během hraní. Tak jo, no? Takže já si vezmu soldiera, já jsem chtěl jít do toho. Inženýr, a už je tady glatovačkar. Já jdu za inženýra, počkej. Ne, ty ses připojil ke mně, já tě nebudu moc stabovat, to není fér, Kujar, já tě nemám rád. Je po mně. Nechtěl by. To budu říkat hodně často. Ježiš, to je debilní server, podívej se na moje náboje, já mám 999 nábojů. To jsem si teda vybral server na nic. To je takovej blbej server. Low. Nic horší jsem ještě neviděl. Low. Konečně. Bude se to měnit, Kujar? To nevím. Mně se to ještě trošičku laguje, a to nic. To nic jakože nedělám. Jej, Kujar je se mnou, to není fér. Kujar, styď se. To je úplně na nic, jako já takhle hrát nechci. Teď jdu pro jejich intelligence. No jo, už to jde. Fos. Ne! Ne! Já, nějak mě kryj, prosím. Tady hrát nebudu, to je úplně na nic. OK. Sakra. Nic, dáme si internet a jdeme najít nějaký server úplně náhodnej. OK, tak já jdu čumět na screen. Only with friends. Orange nechci. 24/7 demo jump, what the fuck, to nechci. Máš napsat to IP, klikneš na to pravý, jo, a dáš tam zobrazit informace o serveru. Zobrazit jo. Informace o serveru a na to klikni. Já už to mám. Aha, dobrý, já jsem to neviděl. No. Víckrát jí tam dávat nebudu, takže máte smůlu, kdo je to. A už se připoj, nebo nám to ještě... Plán roka, ne, tak to nejde. Co? Tady ten server nefunguje. Cože? Nefunguje ten server! OK, v klidu. A proč nefungoval? I need a medic. Fuck off. Oh, sorry. 24/7 Doomsday.
jestli chceš. Co je Doomsday za mapu? To je ta nová, ne? Na Pyromanii. Ježiš, to nechci. Ježiš! Už si vyber, ne? Někdo tam napsal Creepera, timeout. Sakra, mu dal ban, nevadí. Už jsem mu ten ban odebral, dal jsem mu timeout. Takže takhle... Tady je IPina a fuck off everyone, jdeme hrát. OK. Kdyby mi šla zapnout volba na Steamu, tak bych se na tebe hned připojil, OK. Něco se stahuje, nějaký maps, CP, oh, Degrowl, nějaká blbost prostě. Degrowl keep na bz 29,5. Jak se to bude načítat, OK, já už to mám. Teď jsem si malem vylil pití. Že se ještě Skiller ptá, jak je ten Creeper. Víš, co to je? To je jenom na ty milý zbraně. To je... Medieval. Jo, aha. Tak to bude sranda. Tak pojďte. Umři. Za koho hrej? Jau. Já musím jít zademovaná teda v tomhle případě. Jo. A kde jsi? Hop. Tak, jdeme. Ne! Co to má znamená? Já tě nevidím, ale já tě nejdu. Pomoc! Ne! Nechte mě být! Ne! Nemáš zač. Vidíš, Shardresser, já jsem ti to říkal. To je krása. Že? Nazdar! Jde se do hry. Sakra, já se tady jsem nevyslal. Hej! My musíme čekat, než se nám to tady to otevře. Wow, takových sniperů. My tak máme. Jdeme na to. Sniper se skóre 230. Tak pojď. To bude sranda tady to. No pojď! No! Mě ho zabil, hej, co je? A kde jsi? Yes! To byl zásah. Kde další? Ne! Nemáš zač. Ty jsi nějakou hnusnej, ošklivej, černej. Jsi černej. Na to si dávám bacha, víš? A to je hodně dobře udělaná mapa jinak. Jak to, že tady někdo střílel? Protože mají šípy, ne? A to bylo ve středověku. Tak to ne, jako... No to jo. To jako... Vůbec nepřipadá v úvahu. Umři. Dostal jsi sekirou do hlavy teďka. Ujár? Ne. Víš, co jsem ti říkal, že mám za klouky? Chleba. Ne. Jo, chleba. Ne. Jo. A jo, vlastně jo. Yes! My jsme vyhráli, já zabil jenom jednoho, tak to je... A mě nezabiješ. Jsem si tu výhru zasloužil, já si vezmu asi... Já jsem se schoval. Charging Torch a možná jinačí to. Islander. A jinak nic, dobrý. Já si možná vezmu toho. Jak se mu nadává. Chlebomet. Ne. Jo. Luk si vezmu. Ty si chceš vzít luk? To neplatí. Jo. Bych tě killoval. To brutálně neplatí takový luk. OK, jak chceš. Jak nemyslíš. Hop. Škoda, že tě nevidím, ale jinak dobrý. Kde je kdo? Proč se to neotevře? Co je? Buď v klidu, ne? Tak pojď. No, kamikaze! Ne? No, si myslím. Au, že je to spy, je to spy. Daj! Ne! Ty tě vyžrál. 10 třeba proti mně běžte. Já bych si tě dal úplně v klidu. Já mám luk, ale nechci střílet s lukem, mně to za něj nejde. Mně to jde s lukem a dosti. Mně ne, proto za něj nehraju, já jsem v životě neměl luk. Dělej. No pojď sem! Scout pitomej, Why? Proč jsme museli prohrát teď? Já nevím, ale já si tady docela dobře stabuju. Tak umři. Ještě jsem neumřel. Mám 7 zabití. Nech mě, prosím, ne, já jsem hodnej demoman. Kde je vůbec tak. William? Já nevím, William je ticho. William to sabotoval. No chtěl bych. A nevím, proč to furt říkám.
Ty hraješ za toho, za Demomana, že? Jo. Hop. Tak jdeme. Ale no tak. Umři. Ten měl být můj! Nechtěl bych. Sakra. Au. Na to musím dávat bacha. Zlato ačkár. Jau. Ne! Ty máš 2 body, jo? Já jich mám 12. Já mám 69 bodů. Tak vesnu. Ne, fakt. Ono se to tam jenom nezobrazuje, tak se to muselo restartovat, víš? Tak pojď. Ale no tak. Daj. Kde jsi? No pojď, pojď sem, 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 pojď sem. Ne! Ne! Co to bylo? To nebylo, jo, ta hlava tam ve vzduchu. Uh-oh. Já jsem to nevyhmát, no. Au. Co, kolik jich jde? Oh my fucking god! Jak si tě tam dávají, ne? Ne, nedávají. Teď si dávám počkej. Všechny já. Hakujar žije a kde jsi? Já tě nevidím. Oh yeah! Daj, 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 ne! Tam jich je. Tak jdeme dál. Charge! Jo, Victory! Tak, vám rychle musím zdrhnout. A nesmím se nechat zabít od Kujara. Kde je kdo? Tady nikdo není. Nepříjemný. Super. Zkus jinou zbraň, proč bych měl zkoušet jinou zbraň, ale ta je superová. A co máš, Sekiru? Ne, mám takový ten dlouhý meč Islander. No, to je na nic. Není, když zabiješ někoho, tak se ti zvýší životy. Proč si nedáš ten half zatojíči? Nechci. Co ti dobije? Nechci! Half zatoči nechci. Já budu hrát za Spyforda všude. Ha, tak pojďte. No, umři! Yes! Mám jednoho. Oh, tak to si borec. Dalšího, oh yeah. Ne, nepřipadá v úvahu. Daj, pryč, ne, já jsem zrovna chtěl použít charge. No, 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 no. Já si na to dávám bacha. Neskusím to zaspáje, omg. Už jsem zaspáje jedno sobotní Team Fortress hrál. A mě to stačilo, bohatě. To máš štěstí, že jsem tam nebyl. No, to má. Za toho spáje. Co to bylo? What the fuck? O, já jsem co si našel. Neplánuju zatím měnit mapu, tohle se mě baví. Jo? Jo. I když jsem tě 3x zabil a pomalu budu dominovat. To je mi jedno. Umři. Umři! No jak se tam perou prostě, ne? Borci. Daj! Ne! Jsem vyhmat. Přidáš si mě na Steamu, nemůžu si nikoho přidat na Steamu. Protože poslední QRovo místo jsem zabral já. V podstatě. V podstatě jo. No ne, v podstatě, určitě. Lagy bejt nemůžou, protože mě to jede úplně normálně. A vím, že to streamovat můžu normálně, už jsem to testoval a testoval jsem to víckrát, takže nejsou lagy. A jo, máš aj normální ten ping. No, teď jo, mám i normální ping, mám ping 45. Máš menší než já mám vždycky. Lagy nejsou, no tak když někdo napíše, že nemá lagy, tak to je jasný, že tam musí být chyba u vás. Jo, vážně. Ano. Jak nemyslíš, čau. Čau. Tak, to je v klidu. Ne, what the fuck? Ne, on... Proč tě zabil? Proč tě zabil? Já bych si tě teďka dal úplně v klidu. Jedem, charge. Charge, jo. Mhm. No, co tady dělá? Ha, what the fuck? Demo mám, pitomej, daj! Yes! He died. Takových demonů, ne? Teďka si to vím, nebo ne? Jo, si tam. Daj, daj! Yes. Zabíráš bodík, co? Ne. Teď v tuhle chvíli nezabírám nic. Volo, ha, už je to otevřené. Oh yeah. Oh je, oh je, oh je, oh je, oh je, oh je, jak si to tam kujer za... Oh je, oh je, oh je, jak je tam tolik, ne? Oh shit. Daj, bitches! Ty brdo, to je bordel.
Legla to, ačkar si to tam dává. S kým to hraju? Hraju s Fosnipem a William tady měl být, jenže Williama neslyšíme. Což nechápu, jak je možný, že ho neslyšíme vůbec. Ne, ty jsi to trefil, ne? Dobré. Se mu povedlo, ne? No. To bude asi borec, co tady hraje častěji. Trošku častěji. Tak zkusíme teda half za to jíči. Tím by tě to mělo jít líp. A dobré, jsem v klidu. Jsem v klidu. Nějaký demo má na mě, Arč. Nemá. Sakra. Bože, kde se tady berou? Dávej bacha, málem se do mě narazil. Tak, kill. Mám se tě zeptat, jestli si někoho přidáš na Steamu. Koho? Nevím. Jako já si někoho mám přidat na Steamu. Jo. No, já nevím, jak se jmenuje, já nesleduju čer, ať si mě přidá on, ne. Máš si ho přidat ty. Snad si slyšel. No potom, tak pojďte. Ať mi napíše na Skype. Ne! To ačkar, dobré. To byla kritika. Já jsem taky před chvilkou měl kritik z Half Tato Ichi, sakra. Ne, nebudu s nikým nic vyměňovat. Evil Person s tebou chce vyměňovat. K odmítnutí, nazdar. Netráduju. Protože neznám ty price checky. Neznám ceny předmětů. Umři. Nemaj zač. Teď triple kill. Jak se jmenuje ten, co je s tebou na Skypeu? Fosnipe, tady se mnou hraje Fosnipe tu se mnou hraje, hraj tu se mnou Fosnipe. Stačilo? Fosnipe točí taky. Jo, taky. Tak si najděte kanál a přidejte si ho na Steamu a i na Skype, mám to tam všechno rozepsaný. Jo, takže shit. Ty lidi jsou tak blbí. Někdy. Někteří. Neříkám, že všichni. Někdy a někteří. Ano, to co říká Kujar, přesně tak. Oh yeah, naběhl jsem sem. A je po mně. Oh, heavy ho. Sakra, cože, vždyť jsem ho... Nesnáším svůj blbej ping, trošku. Tak, teď čeknu chat. Prohráli jsme. Ne. Prý, jestli budeš natáčet ještě Dungeon Defenders. Já? Však jo, budu natáčet Dungeon Defenders. Co si myslím o Fall Cry? Co je Fall Cry? Cry. Já si dávám akorát menší pauzičku. Rodiče jsou pryč, tak proč bych točil? Si radši budu užívat a pařit celý den a potom když tak něco natočím. Však víš co, já bych tohle mohl natáčet, i když co? A pnu tvůj záznam. To je hnus. Hrál jsem TF s Kujarem. To stačí, ne? Ne. Můj záznam ti nedovolím apnout. Co když jo? To je můj záznam, já ho apnu. Co když ho neapneš? No já ho apnu, 100% mám to v plánu, že je to sobotní TF-ko. Aha, chytrý. No, teď jo. Protože jsem ho včera nestihl natočit. Já jsem si vůbec neuvědomil. Protože jsi na nás zapomněl zupy Verfulen. Ne, jde o to, že já jsem úplně zapomněl, že je pátek, nebo spíš jsem vůbec nesledoval nějak čas. OK, jak chceš. Jak nemyslíš. Hezky, já už jsem zabil 19 lidí. Jo, já jsem zabil 17 a z toho 15 backstabů. To je mi nějak jedno. Daj! Ne! Jen Irne si tady šel. Fosnipe, nemám tě rád. Já tebe taky nemám rád, takže si kvít. Kam mám napsat IP, protože si řekněte, já nevím. A hlavně už server bude určitě plný. 11.11 asi je plný. Ne, není, ještě dva lidi. Podle mě to je server na 22 lidí právě. OK, jak Kujar myslí. Tak to bude server na 22 lidí. Toto je IP, přesně to tam píše. Jo. Nikdo teďka. Tak, já se všem poschovávám. Au! Ty brďo, tak to jak bylo... Jak tě sejmu! To bylo pěkný. Dobrej borec. Je plný, ano. Server je plný, já to věděl. Prej to neumí si nikoho přidávat na Steamu, máš si ho přidat. Mně se nechce. A jestli mi někdo bude rozkazovat, tak si ho nepřidám, ale dám mu blok. Ne. Jau! Já jsem si chtěl dojít pro životy. Nevím. Tak jo, podívám se na ten. Jo, podzimní čestka, nevím, já jsem se na Machy 123, řekni moje, co mě přidá.
No co víš, prvý si někam přidávat, si něco kupte, daj, ne? Daj. Tak potvrdíte, svůj věk. Ne! Ne! Prvnitě! Kolik vás tady bylo? To Ačkár zase. Kolik vás tady bylo? Já jsem šel přímo do Jámy Lvové. Počkej, co mám vůbec za hetku na Demomanovi? Tu vánoční, to je hezká. No, vánoční hetku máš. To je hezká, to se mi líbí. Aj, kdo tady po mě střílí? OMG? Jak jsi smyslel? Ne? On tady je fos, zabij ho a najednou punk. Hop, nechtěl bych. Mám prý mám 250 Kč, měl bys si koupit a veš umnout, já nevím, to je na tobě, jestli si ti ta hra líbí, tak si ji koup, jestli si ti nejvíc. 250 Kč. No. To je sorry. OMFG! Počkat, já jsem ti koupil i osmnáct, nebo jsi se koupil sám? Ne, ty mě. Jako pár dalších. Osmnáct. Tak, tam byl jeden týpek a toho jsem si prostě musel zabít. Prostě úplně. Ne, The Drinker, uff. No ty krása, malem jsem zase umřel. Zabráno. Ne, proč si tam dal tu čerť, abych už tě měl zase. Potom by to bylo dominating. Daj, všichni daj, jej. Teď server určitě plnej není, protože jak si máte v týmu víc lidí než my. To nevadí. Daj, OMG, já se do nikoho netrefuju, co to má znamenat? Tady 10 000 lidí, já se do nikoho netrefím. Na co je katana? Na zabíjení. Tak jo, já se podívám. Ta katana je na zabíjení. Já nakupuju přes PaySafe karta, no. Já nakupuju přes tajný zdroj. Au! Jau! Jau! Je po mě! Nechtěl bych ujár. Já bych mohl zkusit toho, že jo, snipera a s tím, s ten pitomej look. Co tady dělá tolik lidí, prosím vás? Já nevím, co tady dělá tolik lidí, ale mám luk. Ne. Tady si můžu možná zapálit. Ještě mám ten Deadringer. Tak šup, ne? Je tam někdo? Nikdo tam není, bohužel. Zapal si to? Tak. Počkat, to někdo mě psal na Skypeu nebo tobě? Mě rozhodně ne, já mám nerušit. Ty máš ten, jo? Tak fajn, tak já si taky vezmu snipera. Oh yeah. No, zase mám. To je super stílet dohromady lidi a jenom zabíjet. Ježiš, dohněte. Jste by mě dostalo, kdyby tady někdo postavil sentrinu. No, tak daj. Už mám jenom jeden náboj. Tak, jdeme na to. Nejdeme na to, protože je konec. Já se do ní netrefím. To není možný, yes, no, jsem si říkal. Takovej kuďar. Já si pijš. A co s ním, s kuďarem, ježíš? Ne, teď jsem vyplýtval náboj jeden. Ale tady si dopadl. Tak já si musím dát zaneprázdněn, aby to nepípalo, nebo nerušit. Tak jo, v klidu, tak. Když o tom nebudu vůbec vědět, kuďar, za co to hraješ? Za, hraju to za snipera. Okej, jak chceš. Trefen. Ty jsi si v battle. Ne! Why? Nedám jiný server. Oh my god. Jak si vás tam dávají, ne? Naho. Lato! To je dobré, to není glatováčkár. V klidu. Od toho se nenechám nikdy zabít. To je nádhera. To by byla potupa. Když zabijí tebe, nemůže zabít ani mě. No tak to je přesně. Zápalný šípy. No tak, daj. What the fuck? Už vím, proč tam nahoře byl ten Demoman, kvůli distraktování našeho týmu. Máš si přidat někoho na Steamu, Machis 1, 2, 3. Táhni, dostaneš nejspíš, ne. No, tady máš jeho odpověď. Jeho fosová odpověď je táhni, dostaneš nejspíš, ne. Takže asi víš, asi víš, co si pod tím máš představit. Au. Neklamuj mi furt.
Vys mám dobrý životy, Harry, dobrý. Kde jsi, kuďár? Oh yeah, trefen, decisive battle. Ne! Proč? Musíš, že to s lukem umím. Musíš brát na ohled, že já to právě s lukem neumím. Kam to střílí? Tak já taky. Uha! Zase, nějaký demo man. Založu do bejsky a nenechám se od něho zabít. S jedním HP. Dobrý. Ty ještě furt jako střelíš za toho lučišníka. No, ještě se o to snažím. OK, jak nemyslíš? Ne! What the fuck? What the hell, Matt? Ne! Se do nikoho netrefím. Ne! Zase. Já už chci domination, teď jsem tě zabil třikrát po sobě a ono nic. Já si vezmu zase toho demomana. Zase. Ne! Nějaký HUD, já bych si nějaký HUD dal, ale nevím jak na to. A hlavně to nechci zjišťovat. Proč máš ten blbej štít, který je ti úplně na nic? Není mi na nic, ten je Charging Charge. Udělám ale já myslím jako ten za toho sniper. No jo, já nevím proč, to je jedno přece. Protože je ti úplně na nic. To je úplně jedno, hele. Není mi úplně na nic, když tady na mě zautočí spy, tak má smůlu. Já bych ti to řekl takhle. Bude... Ty máš kolik HP? 125? 1289. No, tak to ti dám jednu ránu a umřeš. To ne. Když je v klidu. Daj. Ne. Ne. Jak tě mohl trefit tím blbým šípem? Tak. Kill. Ten mě už... Daj! Kde jsi? Aha, tady. Jeden je mrtvej. Teď další. No tak. Kolik tam těch sniperů OMG je? Hodně. Ne! Nechtěl bych. Teď jsem se napustil kafem, takže to bude všechno líp. Jasně. Oh, that spy. Kde tady je spy? Tady. Ne! Foss is dominating. Where? Jak se na tebe mám trefit, když tam kolem mě jsou tři demomani? No, skill? Dej si ten druhý štít, který dává hit při naražení. To je jo, okay. Tam by si měl dát, no. To je sleep. No, tam to jsou dva, jeden ten lepší a jeden ten... To je splendid screen? No, ten železnej. Dobré. A já si musím jít dohydlovat dobře. Jo, dva lidi se mě chtou už přidat, super. To je Amerika. Aspoň někteří lidi se dají práci a najdou si mě. Přesně tak. A nespomínám, abych si je přidal. A my, a aspoň si něco koupí. Ne! Co je? Ne. You failed. Toyota Yaris? Myslíš, Toyota mi... Asasire, to je to mi, ano. Aha, jasný. Já jsem mu psal to Asasire mu, ale neodpověděl mi, takže máte smůlu, nebude asi v sobotně ten portrét nikdy. Zatímco já tady jsem. Vlastně tak. A William, nevím, co dělá. William, ten, nevím, taky. Já ti dominuju, ještě furt, že? Super. Já jsem se nepřestrojil, dobré no. Ty jsi mě mohl zabít, skoro. Já někoho prý dominuju, to je úplně úžasný. Ne. Už zase třetí člověk, super. Aj. Je tu Hector 157, těžko říct. Hector 157? No, já se o něm už nebudu zmiňovat. Pro jistotu. Proč? No, ještě mi to. Jo, jasný. Ach jo. Ty máš tu halzatojči? Arč! Mám no, halzatojči. Nazbírám si na ně nějaký kily konečně. Ty máš ten, jo. Už mám 70 bodů, kolik ty? Já nevím, mám 44. Dobrý. To je super. Podívám se na chat.
A taky bych si mluvil Spy, ano, je tu. Něco ti tam zpívá doma, ty máš doma psáčka? Ano. Aha. To je dobré. Že? Nezahraju si za Spáje. To vypípneš. To bych tě sledoval ještě víc. Tak pojďte! Wow. Tak Norris. To je dobrý jméno. Ne! Pomstil se na mě nějaký mechostep. Chtěl bych. Už další člověk? Ano, už asi další člověk. Tady je těch lidí hodně, víš, takže vždycky bude někdo další. Takže tak. Přijmout. Dobré. OK, teď jsem zpětkrát dát OK, no na to... Co to bylo, OMG? To neplatí, to nebylo hezký od nich. Nejdu za scouta, scout je moc rychlej na TF-ko. Proč si myslím, že jsem rychlej na TF-ko? Daj, yes, další, daj, yes, pokračujeme. A kde jsi? Někde daleko. Aha, charge! Super. Jo, super. We are free charge. Ne, ale aspoň jsem si zabil tam toho snipera, který tam aspoň někoho. Tak blbě stál a čuměl. Můj sharp dresser. Škoda, že ten sharp dresser není strange. No je. Ne, není. Je. Ne, není. Je. Já jsem si ho vymyslel, strange. No vidíš. To tak ani lhát neumíš. Stůj. Half zatočil let, sakrely letl. Jo, mě se na něm sbírají vlastně teď skilly. 25 zabití na něm, nádhera. Dobrý. To je fakt super. Jak najdlouho ještě plánuješ natáčet, lomeno streamovat? Nevím. Vůbec. OK. Alert! Kde jsi? Já tě vůbec nevidím. Já být daleko. Počkej, já ještě najdu. Hodím si Webringer pro jistotu, kdyby mě někdo jen tak hitl. Daj, nice. Další. Někdo ti píše kujar, ale ty do chatu neodpovídáš. No, rozhodně v TF-ku ne. Selem bom, mám hlavičku, jarate. Jo, to je tahle, tu jsem taky nedávno našel. To je dobrá hlavička strašně. Tak to byla krásný, to byl krásný kill, byla krásný kill, ano. Jasně, byla krásný. Já vím, že tohle je spy. A vím, že jsi to ty, takže se tady nehraj na nenápadnýho. Ne, kam jsem tam sešel? Pryč! Já jsem ti vyskočil dolů. Kde jsi? Daleko. Hodně daleko. OK, jak chceš. Ha! Hop. Ha! Víš, jsi mě nezabil. Už si na tebe dávám pozor. Ale nezabil jsi mě? No, už se tady řešili lagy, lagy nejsou. Kdo má lagy, tak prostě má smůlu, ale většina lidí lagy nemá. Daj. Většina normálních lidí. Oh yeah, ty jsem si dal triple kill a teď mě zabil Zlatočkar. Ne, ten druhej. Zlatočkar je super. 111 Beavers. Děláte si 111 Beavers, OK. To je super. Nevím, co to má znamenat, 111 Beavers. Tak já si hodím heal. Potom si zajdu do basky. Ne! Potom... Co je? Kukur zase umře. Já jsem dal charge a jak si se mi to nějak nepovedlo. Jdi za medika, nejdu za medika, pro boha. A taky nemáš vůbec, musel bys mít tu kuš. No to mám, myslím. Já jsem jí měl i strange, ale potom jsem jí s někým vyměnil, mám za to. Protože jsem to skoro nepoužíval a ta kuš je docela taková na nic. Daj! Ne, proč? Já jsem věděl, že jsi byl spy. Já jsem skill. Já jsem skill sám o sobě. Ale kuš.
Ne, náš poslední bod, tomu jsme ubránit. Daj! No! Proč to nikdo nezabije? Musíme někdy vyhrát jako obranáři. Yes. Ne, žádnej overtime! Vyhráli jsme? Ne, protože jsem je tam všechny povextavoval. Ne! Jak to? To není možný, já se na to vybodnu, já to zabiju, celý to zničím, celý to roztrhám na 1 865 000 kousků a půl. Tak tohle bude tohle určitě na první straně vyhrát. Jasně, první straně. Díky mně jsme to vyhráli. To je hnus. Za co tě budu muset zabít, je ti to jasný? Víš, už jsem ti dal, tak... Kolik máš věcí v Team Fortress 2? Já mám v každém popisu videa, pozor, v každém popisu videa pod Team Fortress 2, pod sebou tím Team Fortress 2. Mám odkaz, můj inventář věcí v TF-ku. Přesně tak. Jak nemyslíš, kujer? Nejdu za Heavyho, tady a za Heavyho, to určitě. To určitě. Tady a za Heavyho, tak jsi úplně na nic. Tady jsou nejlepší demovaní, nebo snipři, anebo spájové. A potom možná ještě ty, potom ještě scouti. Počkat, ty jsi... Ne? Oh. Stůj, freeze, you little bitch! My fucking god. Medic! Backstep. A zas další je asi 7-8 lidí si mě chce přidat. Nevím, jestli dneska ještě bude video, měl jsem v plánu dneska nahrát teráriu, ale asi nebude, protože asi ne. ještě musím natočit Tribes Ascent. Jo? Daj! Ne! Randomizer hrát nechci. Já se to tam dobře killuju, ale... Už mám 106 bodů. Kde je ten spy? Jaký spy? No jasný, jaký spy, tady žádnej spy. Kde jsi? Počkej, já tě... Toky džrak... Oh, what the fuck, co to sakra bylo? Bot helmet, co to mělo znamenat teď? Lol, tak takovej charge jsem ještě neviděl, daj. Tak to jsem ještě neviděl nic podobného. Teď jsem se šel dobrovolně zabít. To je super. Server se jmenuje www.přidejsikujera.cz. Dobrý, to je super server. Jak se mi to povedlo, určitě. Nechci vyměňovat! Fuck off! Že by tudy? Jo, tudy! Wow! Tak to je mazet, daj, tak ne. A to se mi strašně líbí, tady ten přeto, pře... Psau! To je super. To je úplně americká krása. Wow, vypadni! Ne, on mi tam vlezl do toho. Ty... Fakt. No, já tě vidím teďka. Od někoho pohledu. Ty jsi umřel. Ne, neumřel. Glatoačka. To se ti jenom zdá. Dominuje ti náhodou, glatoačka. Už asi půl hodiny. Jdi za někoho jiného než za Demoman a Sniper. Nejdu za někoho jinačího. Nejdu. Smůla. Mě se tady furt snaží zabít nějaký šim. Na mě furt někdo řve, ať jdu za někoho jinačího. Když hraju za Soldiera, tak mám jít za někoho jinačího než za Soldiera. Když hraju za někoho jinačího, tak mám jít za někoho jinačího než za Soldiera. Nebo mám jít za Soldiera. Ne, nechci s nikým vyměňovat nic. Nikdy. Daj. Přesně tak. Takže, zabil někdo. Jelikož mi každej diktuje, za koho mám hrát, tak si budu hrát za koho chci a kdy chci. Nemůžu vyhovět... To je slovo do pranice. Nemůžu vyhovět všem prostě, už je to strašně. Já už mám 117 bodů. Daj, yes. Kdo, já? No, ty jestli chceš, tak můžeš taky, ale to je mi jedno, já jsem vzrál. O! Ne! Já si tady hraju na Supermana, no, je to vidět, projebo. A to... Tady... Aha, tak takhle ty tady chodí, aha, už je to jasný. Daj, tak ne. Já jdu pryč. Už letíšku, já. Víš, co se mi strašně líbilo, já nevím, jestli jsi viděl to moje video z Minecraftu. Jaký? Jak jsem na ten kanál, jak jsem natáčel. Na můj novej.
Ne, ne. Já jsem... No to je jedno, ona tam zahrála taková melodie a nikdo, ale vůbec nikdo neuhádl, odkud ta melodie je. To mi přišlo takový strašně vtipný. Já jsem ten tvůj channel ještě nenašel, víš, vůbec. Nenašel, že mám v doporučených kanálech na svém kanálu. No ale když jsem se naposledy díval, tak tam nebyl. Tak to je noobing. Ne! No, vy to chcete vyhrát nebo co? Někdo se ti ptá, jestli mu vezmeš pozvání na Steamu. Jo, ne, vyprosím vás. Na jakém serveru hraju? Server je plný, takže už je to jedno, na jakém serveru hraju. Aj, tyjo, škoda, jsem ho nezabil v tom. No tu, že, za demona. Jak si tě dal sniper, ne, prostě. Dostal jsem kus nářezu, no. Ukáže, už mám 123 bodů. A to hraju za spáje. Tak jo, OK, přidat. Potom odkud ještě byl, další tři lidi. Odkud byl ten song, přidat. To řeknu v dalším díle, který teda mám taky v plánu dneska natočit. Jo, můžu hrát s tebou? Ne, jasně, že ne, to bych nechtěl. To je, to je mapa na to, na Minecraft, když jsem to rozehrál sám, tak to budu hrát sám. Nemusím. Ha! Škoda. Aj. Ha, mě nenajdeš. Bergan z bazooka. Mně už by se líbilo, kdybych konečně jako mohl něco, bude kdybych brzo konečně něco našel. Bude brzo Težária bude zítra asi. OK. S Stripeskem, takže uvidíme. Jestli mi ještě někdo napíše fus sniper, tak dostane blok a ban. A nebo obojí. OK, jak nemyslíš. Pozor, jde za tebe ze zadu demon. Ne! 10 a sniper. Já jsem mu dal backstep charge. Ano. A on ještě letěl, tak asi, no hodně dlouho letěl. Asi třikrát letěl. No prostě OP. Ano, OP. Opa dendy. My máme zrovna Zuberfest tady doma. Opa dendy, ne, on byl za mnou, to jsem si nevšiml. Nebudu hrát za žádný teďkonc jiný charakter, neplánuju to. Neplánuju to, tak to prostě nebude. Kdy bude další 18, nevím. To je série QR3 hraje, tam může vycházet. Tam může vyjít jenom jednou, může vyjít každý den jednou, může vyjít kdy chci prostě. A kdy nechci. Daj. Ne! Ne! Je po mně! Proč? Proč muselo být po mně třikrát? Nechtěl by. Třikrát, jo? Mhm. To je hodně. Jednou už prý bylo málo, tak jsem umřel najednou rovnou třikrát. Což je taký nepříjemný, bych řekl. Dobrý. Já dominuju dvou lidem, dobrý. 10,5. Takže nikomu. Dobře. Ne! Tohle už tady dlouho nebylo. Tak, teď jsem si dal double kill. Kde ty body nějak rostou? To je krása. Už budu být skoro dvojnásobek než ty. To je hnus. To se mi vůbec nelíbí. Asi půjdu umřít. Hned potom, co to dotočím, tak půjdu umřít. Super. Daj. No tak. Daj. Daj, pro boha. No, si myslím. Krása. Měli bychom bránit tenhle bot radši teda. Jo? Ne, co to sakra bylo? Vy bychom nás měli dobít, aha. Byl to helmet, já jsem se chvilku díval na chat a najednou krvácím, tyjo. Na čo? Kde budu mít pohřeb? To se ještě uvidí. Virtuální pohřeb asi na YouTube a svůj normální pohřeb tam budou jenom přátelé a blízcí. Takže já. Ty bys chtěla můj pohřeb? Třeba. That's messed up. Já bych ti ještě ufikl hlavu, víš? Fuj. Takže vím, koho nepozvat na svůj pohřeb. Dobrý tvojí vědět. Matku? Ne, tebe. Aha. Tak, já se podívám na chat. Danger. Chat je hnus. Ne, není. Charge! Die! Ne! What the fuck? Kde je? Cože, vy už tady jste, a co tady ne, děláte? Ne, tady nejsme. Já jsem se byl jenom podívat. Jo, to jsou ti chytráci, no! Je jako tak blbě lítaj, jo. Leď, kujar, leď! Ratatatatatatada.
tady ty tři snajpři, lol. Chudáci snajpři. Kujár, ty jsi zlíděl. Hohohoho, takhle se, to se mi líbilo, jak jsem tam nalítnul mezi ně. Proč bych si měl dávat boty na demomana? Já nevím, na co. Když možná by se ti hodil. Tady to. Tak. Dám a jaký boty by si tam měl dát? Dal jsem si boty, prostě nádherný. Shit. Shit. Aha, takže to jsou krásné boty teda. Ano, Alibaba V-Booties. Co to je to? I believe I can fly. Kdo viděl toho? Kdo viděl, viděl si Tobyho poslední ten? Ujar, jsi Hugo Boss. Já jsem myslel, že jsi štrosku, Jar, ne Hugo Boss. Hugo, Hugo Moč. Vole, ole, o. Au, that hurts. Seriously hurts! Bože, co tady furt je za blbý člověk? Já bych ti to rád řekl, ale nevím. Nějaký chytrák tady kempy na spawnu, takže... Takže nádhera, vlastně úplná Amerika. Víš co bude? Talent kill. To je krása. Šás bot. Tady mě dominuje 10 lidí. A všichni jsou tady! Pamat! Někdo mě zdraví, zdravím ho taky v chatu. Já je Superman, ano, já jsem Superman. Věříš Sakra. Na se... Cože, QR věříš na sebe Team Fortress 2? What the fuck? Všichni mě zdraví. Proč? Já nevím, ale prostě mě zdraví. Ale to jakmile někoho pozdravíš, tak ti budou zdravit všichni, to je úplně normální. Já vím, to je úplně. To jsme jednou udělali s Týpkem taky na našem tom live streamu. A pak najednou všichni pozdraví mě, pozdraví mě a už to pozdrav bylo... všechny bytní. Už to bylo prostě v háji, od té doby nikoho nezdravím jmenovitě. Ani mě? Tak, ježišmarja. Víš, jak to myslím, ne, omg? Všaký, jo. Daj. Počkej, my jsme se zabili navzájem. Kdo dominuje Kujara? Mě podmiňujou všichni. Jdeme. Ne, neletěl jsem, why? Die, bitch. Die, bitch. Die, kdo bitch. Dominuje Kujara? Die, bitch. Oh, yeah. Die, bitch. Die, bitch. Die, bitch. Die, bitch. Bitch. Někdo mi píše hezky skóre, já vím. To je likeový pštros. Tak ne, tak nikdo neumřel. Pštros power. Jaj. Se mi moc nedaří, já QR neumí číst spray. QR veris na sebe tf2. Tak já to přečtu takhle. Veris na sebe tf2. Co jako jsem na tom nepřečetl dobře? Nevím. A ještě veris na sebe tf2. Já se to dobře dávám. Doprčic? Doprčic? Jo, tak veris na nebe. Ale stejně nevím, co to je. Veris na nebe. To je hustý. Stejně nevím, co, pod tím mám hledat. Doprčic! Veris na nebe tf2. Stejně nevím, co to jako má znamenat. A kde jsi? Daleko. Cože, co to bylo za buč? Aha, já jsem si dělal stejně. Tak to je dobré. Jo, jestli věřím, že je v tf2 nebe, takhle. Tak to potom ne asi. Daj. Jak jsi tam letěl, ne? Teďka. Kolik vás tady je? Daj, všichni! Tak ne, umřu já. Server se jmenuje logicalgamers.co.uk/degrootkeep/bootwars/24ipinu, už tam posílali asi 10krát a server je plný, takže už ji ani nepotřebujete, tu ipinu. Přesně tak. Au, ice. Hodím si Deadringer a jdu dolů. Kolik jsem jich tady zabil? Asi 69,5. Daj, zabil jsem Heavyho. Jo, midly main sync mám zase o něco lepší úroveň tý half za to ičí. Tady si někdo chce dát. Ano, třikrát k tomu ještě. Tak jo. Tak ne. Beru si luk. Za co to hraješ, Kujar? Za chleba. OK.
Takový příjemný nový klás chleba. Mhm, co umí? Smát se? Ano. Hohohoho. Daj. No tak daj. Kde je? Tady. Charge. Ne! Ne, jsi stůj. Shit! S IPinu už tam nikdo posílat nemusíte, protože teď jsem si dal další dva domy. Ten server je úplně plný. 12, 12, je to prostě narvaný. Mhm. Alert. Mě nezajímá alert, mě zajímá zabíjení nepřátel. A přátel taky, pojď sem. Kde, kde, kde? How is, hey, what the fuck? Nemáš zač, kujár. Odkud to bylo, to mělo jít zprava, přitom tady vpravo nikdo není. No ale, prostě jsem tě hitnul. Jauf! Kde? Ne! Dafu! Zumřel? Ne, Kdyby. To se ti jenom zdá. No já jsem to viděl, že tě zabil sekáčkem. Ne, to se ti fakt jenom zdálo. To bych mohl zkusit za toho, za skopa. Já mám ten sekáček a ještě Sintmana. To ne, to ne. Aaaaaaah! 10 000 demovanů nám zabralo bot. Pomoc! Pomoc, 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 pomoc! Ne, nezabijte mě! Nechtěl bych. Zase. Já jsem se umřít zrovna já. Já takový hodnej kujara umírám. Daj. Mission begins in 35 seconds. Něco se děje v chatu, ale já vůbec nevím a teď jsem si omylem něco vyfotil. Je to takový strašně divný a je to hnusný. Kdy to plánuješ dát na ten YouTube? Asi možná ještě dneska, jestli se mi to povede, těžko říct. Takových demomanů. Takových kujarů. Chudák. Ne, ne, ne. Už tady není Amsegar, ten by nám dal docela nářez s scoutem. No, možná. Není tady Amsegar, nevadí. Prej, já jsem právě schal, když přijde Amsegar, tak přesně, když je zalezu a... Amsegar není doma. Ne! Shit. This is not cool. Jsem rád, že už mě nikdo nepozývá k obchodu. To je dobré, někdo si... Teď... Ale buď to všichni chtěli mojí vánoční hetku, což jako všichni chtějí, a... Jár? Co? Dej mi vánoční hetku. Co za to? Ach jo, a nebo chtěli mojí Strange Half za Twitchi. Na co, ježíš, to je na nic. Oho, what the fuck. Ta hetka, ježíš, to se dá v klidu sehnat. No, hele, tu hetku má asi 8000 hráčů jenom. Dostávalo se za to kraftění toho uhlí. Já vím. Já jsem si myslel, že jsem si nic nevykraftil. Jsem si vykraftil 8 kousků uhlí, crafting complete a nedostal jsem nic, ne. Já jsem totiž vykraftil poprvé, to jsem dostal Half-Life 2 Episode 1, potom nějaká Half-Life 1 Deathmatch, Half-Life 2 Deathmatch, nějaký Half-Life prostě. A když jsem to vykraftil po druhý, tak jsem nedostal nic, říkám, what the fuck. Tak jsem napsal na support a oni mi napsali, že jsem dostal tady tu vánoční hetku. Já jsem myslel, že ji dostali všichni, ne. A dostal jsem za to kraftění. Říkám, aha, to potom jo. Říkám, no tak dobrý, no, tak mám hetku. Tak v klidu, že? A pak všichni ji po mně chtěli a já říkám, ne, ne, ne. Na to jsem hrdý. Daj. Daj. Já bych se kvůli tomu na support ani nezabýval. Fakt, že ne, na to já jsem moc línej. Ale víš co, oni tam jsou od toho, když prostě ti něco nejde do hlavy, tak ty máš napsat, jo. Jsou tam od toho, tak jsem ji napsal. Jestli mi ještě někdo napíše blbě, tak dostane blok. Prej, moje hetka stojí 22 klíčů. Kolej, nezaspívej, skákal pes. Ne. OK. Tak se to s ním mám vyřít. O co si... Nějakou lacinou anýžulku. Lol. Se ženci lacinou anýžu, super. Anýžulku, myslí tím anýžul hetku. Aha. Ne! Jenže mi nějak hetky Unusual nějak na to neberou. Někdo mi napsal do chatu, jestli chci čepici. Jestli mi někdo dá čepici jen tak, tak se zlobit nebudu. A vykraftíš si s ní novou, že? To ne. Já jsem nikdy nekraftoval ještě čapku. Já taky ne. A
Někdo mi píše na Steam, jenže mi to tady bohužel neskáče, takže to nevidím. Takže kdokoliv mi píše na Steam, tak to bohužel asi nevidím. Já se na to se podívám, ale... Pro jistotu, že? Pro dvě jistoty. Takže kdybych ti teďka napsal, tak to nepůjde vidět? Asi ne. Ne, teď jsem úplně blbě přeskočil. Shift tabulátor nefunguje, takže musím si tady dát takhle konzervace. Teď si tam dávám killy. Kde se liveovat mi někdo psal? Vás pozval k obchodu, nevím proč mě zve Beka 1 k obchodu. Ale ať mě pozve k obchodu, až přestanu hrát TF-ku a řekne mi, co chce. Daj! Ne! Něco. Ty brďo. No tak. To si mě děláš legraci. Já teďkonc nevidím to, nevidím chat kvůli tomu, že mi tam překází chat z toho. Chci ti rád tu čepici, no tak se na to podíváme. Pozva k obchodu. Bude to ve videu, takže to bude zajímavý. Teďkonc bohužel nevidím, co mi napsal. O, takový dobrý skóre. Jsem skoro lepší než Ačkar. O, zajímavá čapka. Kujar, bude jiná mapa? Velice zajímavá, děkuji vám. Děkuji vám velmi, pane Beka 1. Mě se někdo ptá, jestli bude jiná mapa. Kujar, bude jiná mapa? Asi ne. Tohle se mi líbí. Já jenom medieval. Moc děkuji za tady tu krásnou čepičku. A co to bylo? Možná bych si ji mohl rovnou nasadit, co? Abych ukázal, že jsem loajální. Já ti uteču. Zakvrdlej jazykem jako v sobotním Team Fortress. Blablabla. Aj. Jo, super. Jo, počkej, na koho je ta čapka? To je na asi na Soldiera, co? No tak na koho jinýho, ne? Já teda nevím, já jsem myslel, že je na Demomana. Protože to by na něj tak seděla, ale jestli je na Soldiera, tak paráda. Aspoň budu mít víc herek na Soldiera. Oh yeah! Kde je ten spy? Jsem ho slyšel. Jau! Co, jak to, že mě trefil? Jde ti tam glatováčkar. Jak se jmenuju na Steamu? Jmenuju se tam ve hranatý závorce velkýma SLS a mezera QWERTY player, ale Steam mám plnej, takže se mě tam stejně nepřidáš, bohužel. Mám tam 300 lidí. Daj. Já jsem někoho zabil, dalšího jsem zabil, super. Ještě tady ten Heavy, zabít ještě Heavyho, sakryš. OK, já jsem se teďka chvilku soustředil. Hod. Na killování. A ještě furt se soustředil. Oh je, tak to byla trefa do nohy. Stůj! Ohohohohohoho! Tak tady ten kill se mi moc líbil. Já se možná ještě zlepším v killování s tou smilý zbraněma. Mně to nikdy nešlo totiž. Ne. Já jsem stojel v klidu vždycky. Že to je spy? Není to spy. Daj. NE! Lapáčkar to je borec. To si píš. Kolik je lidí na tom serveru? 24. To znamená, že je server plnej. Zabít snajpera! Yes. Dominuju ho. Nádhera. Zabít dalšího snajpera. Tak ne. Umřu já. Já nemám zase náboje do šluku, šípu. Jak chceš, někdo teďka zvonil na dveře, snad to nebylo slyšet. Daj. Oh yeah. Ne, já jsem nic neslyšel. OK, snad. Jak často hraju na tomhle serveru? Teď poprvé. Mr. Troll.cz tam napsal, kujere to ne. OK, jsem si tě už dlouho nezabil. QR se začíná lepšit, prej. Já jsem nikdy tady s těma zbraněma moc neútočil, no. Jo. A jelikož bych chtěl být možná v něčem občas lepší v TF-ku, jak bych měl hrát za jinačí klas častěji a učit se to. Jo, tak pojďte.
Daj. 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 Heavy, daj. Já chci zabít toho Heavyho. To měla být trefa. Tak. Že jsi nic neslyšel. Slyšel, ale... nic konkrétního. OK. Tak to bude v klidu. Aha, já jdu po modrých, fajn. Jsi v červenej? Jak to? Já jsem modrej. Aha, jasný, už ti rozumím. Dobrý. Prodá někdo Double Cross TFka? Není Double Cross náhodou mapa? No. Já bych rád prodal mapu, kdyby to šlo. Tak konečně jsou všichni z baráku. Nádhera. Jsem zabil 101 lidí, to je... To je krásný. Já vím, že ty 185, ale já se soustředím na svoje skóre. Daj. Jo, já mám skoro 185. No, když jsem to teď říkal. A jo, vlastně. Někdo říká, ne, že je zase s tebou. Někdo tam píše, kdo chce klíč. Takhle rozdávat jen ta klíče, to bych taky chtěl takovýhle lidi mít. Co tam furt děláte u nás? Proč chodíte furt k nám? Aj Heavy. Oh yeah. Konečně jsem zabil toho Heavyho, kterýho jsem celou dobu chtěl zabít. Ještě neumřel? Aj. Ne! Sakra! Já jsem takovej vůl! Ne! Ke kterému domu je ten klíč, no? To bych se možná taky zeptal. Ne! Dead Ringer, já vím. Nemají več. Tak, teď si dám kill. Kdo je za mnou? Všichni. Aha, to zbyl ty. I believe I can fly. Ne! Je po mně! Pokud dáš klíč zadara, tak klidně. Teď jsem si dal scouta. Ano. Já taky, třikrát. Tak to jsi dobrý. Jsi velký kluk? Já vím. Větší než já. Teď jsem taky ještě velký kluk, když zabijím snipera, který o mě vůbec neví. No, tak to si velký kluk. Zase. I am like a boss. Pink. Tak to se mi líbil tady ten revenge. Teď si počkám, až se mi dobije charge. Charge. Sakryš! Brdo, ale kdybys to viděl, to měl být úplně krásná trefa. A on si tě dal. Škoda, velká škoda tady to. Ten Glato, ačkar si to nějak dává, já ho už co konečně předem. Ne! Dám puk. Tenhle server je plný Čechů teď v tuhle chvíli. Charge! Tady toho snipera chci dostat. No matter what! Oh yeah! Ještě tady toho, tak a ty to zabrat. Ne, Heavy! Táhni Heavy! Táhni Heavy! Táhni Heavy! Táhni Heavy! Takový Heavy, ne? Prostě Heavy. Au, teď jsem si docela brutálně dal o stůl. Co? Já jsem dostal bonk atomic ve vzduchu? Lol. Chtělo by to častěji díly Skyrimu, taky si myslím, ale nejdřív se musím zbavit pár let's playů, abych mohl dávat ty ostatní častěji. Heavy, daj. Heavy zemřel. Jej, já jsem byl první teď z našeho týmu, to je nice, 12 killů. Ale stejně ti furt dominuje, takže... Top scoring, nádhera. Já jsem měl top scoring 24. To je krása. Že? Jo, já mám 200 bodů. Někdo to napsal Vict Story. Vict Story. Není to náhodou Vict Story? Je to Vict Story, no. Tak to je super. A co dělá ten zlý? Zlý mapu na tu čínskou. Na tu čínský jsem taky ještě nehrál, to je pravda, no. Cože? What the fuck? Má někdo Dashin Has him?
Dashin has Hazhin. To nemám, hasi. To je hustý. Dashin has Hazhin. Headshot! Jo, já jdu po červených, aha. To jsi dobrej. Yeah! Dobrý den, pane snipere, je po mně. Daj. No, někoho jsem zabil. A já tebe taky. To nevadí. Sharp Dresser, mě tady se mapa baví, takže mě to ani nějak netankuje. Quer, bude nová mapa, nebo zůstanete tady? Asi zůstaneme tady. Přesně tak. Mě to tady baví teďkonc. Mě taky. Když domenuju Querovi. Daj, yes. To tak může zůstat. Tak já se hodím Deadringer, uteču tady někomu. Shit. Jsem si tak všiml, že ta Half-Zatojiči má často kryty. Kdo? Half-Zatojiči. No docela jo, no. Docela hodně často, jako. Takový kujárné, si tady jde po sniperovi. Já věděl, že jsi za mnou, ale nevěděl jsem, kdy se tam objevíš. Má někdo Sharp Dresser a já si ho vykraftil fo snipe. Já jsem si ho kraftil, no. No a on se tě ptá, jak. Last token, slot token a scrap metal. Fuj. Podívejte se na, já nevím, jak vykraftit Sharp Dresser na YouTube. Co třeba Google? Ano, třeba takový Google, ten umí občas poradit, ale jenom občas, takže... Jenom občas. Bych tomu moc nevěřil. Charge! Shit, otočil... Že jsem za tebe nedostal asi. Otočil jsem se ve správnou chvíli, protože po mně šlo asi 10 lidí v tu chvíli. Už jsem před Lato Ačkarem! Ano, ne, teď máme stejný skore, sakra. A to on má menší pink, jo, bacha na to. To nevadí. Alert. Já chci někdy vyhrát, když bráníme. Charge. Ale je po mně, je zase po mně! Argh! I hate this shit. Zanadávaj si. Prý, co to máš za hacky? Jaký hacky? No. Já jsem totiž po snipovi poslal můj autocheat, takže... Dejme tomu 380 hodin skillu, to je ten hack. Shit. Mám si mě dal. Já vím, no. Ale jenom málem. Ještě, že má ten gotoarčka. Tutmare, kupuju si 8 nauts, mám to zkusit za Frogyho, je dobrý. Hrál jsem za něj 3 a 8 nauts, nebo 2. Leon je lepší. Takže si to zkus. Leon je taky dobrý, no. Za toho hrál hodně G-makey. Mhm. Potom hrál za Frogyho, ukázal ti, jak se za něho má hrát. A Froggy je dobrý taky, jo. Ale v opice je těžká teda. Do mě se mladí dobře do všech. A i do těch, co jsou VV, to jsou ještě lehčí kiddy. Se mi to dobře seklo. Charge. To nikdo tady není. Všichni jsou nahoře. Proč? Tak si počkáme na někoho, až vyleze tudy. OK, dobrý, už mi to zase běží. OK, tak ne. Já nechci, abyste mi reset po skóre. Počkat, tak. Task manažer. Daj! Ne! Aha, to je díky nějakému, někomu, co, jak to můžu říct? Jeden nějaký, chytrý člověk mi zaspamoval Sky. To je příjemný. Že? To je taková hodně příjemná záležitost, když se to stane. Přesně tak. Tak, hop. Au. Oh yeah. Tak to je super kujár. Mě by zajímalo, jestli mi ta Half Zatojiči vyhýluje ten život, když někoho zabiju, nebo to je jinačí meč, co to dělá. Ne, tohle je. Jo. Proto jsem ti to poradil, ne? Zhybněte se na 10 minut, si jdu pro pizzu. To nevím, jestli tady za 10 minut ještě budem. No, co třeba to ukončit. Už by to chtělo, no, pomalu, ale jistě. Ne. Třeba bys to potom mohl ještě streamovat, ale jako ukončit tohle, toto. To ne. Video. To už potom ukončím úplně asi. Jo, tak fajn, jak to nemyslím. Jinačí plány, daj. Daj, ty sviňák vošklivej, hnusnej, plesnivej. Tak,
předměty, co musím asi něco vycraftit zase. Asi takže jo. Kraftování. Čeho bych se mohl zbavit? Chleba se zbav. Ten nemám. Kou je. Auvax. Jako efekt. Něco na demumena. Mám tak jako strength zbraně, asi krepovat nebudu. Co je EOE? Cože? Někdo mi píše, kdy bude zase EOE ve 2 hodiny ráno. Age of Empire. To je AOE, no, ale to je jedno. Tak to nevím, kdy bude. Ne, jak se to jmenovalo tamto, co jsem ti koupil? Je to... Path of Exile. Jo, Path of Exile, no. P-O-E. P-O-E, jasný. To taky může být jedno, ono, no. A ne, to jsem jaksi šel přímo jemu na ráno. Ujár. No. Už natáčíš trošičku díl. Já vím. trošičku. Na tom není ale nic špatného, když je to live stream. OK. Daj. Oh. To zase málem spadlo. Yes, byl jsem mu v zabrání posledního bodu a tady tím bych teda i ukončil sobotní Fortress a stream. OK. Takže já děkuju všem, co se přišli podívat, děkuju všem, co se dodívali na tohle video. A víte, jestli se mi to podaří nahrát na YouTube? Mm. A mějte se no, teda pokud jdete spát, tak dobrou noc, když teďkon zase spát nikdo nepůjde. Takže dobré ráno. Takže dobré ráno, ano. Pokud jste se právě teď probudili, tak dobré ráno. Takže čau, Wes, všichni. Ahoj.